Ještě jednou krásný podvečer z haly na Rosničce, kde za malou chvíli tedy startuje první letošní vystoupení vicemistryň ze Žabin proti velkému soupeři, proti týmu Montpellier, který ještě v loni hrál Euroligu, a letos už to samo o sobě vypovídá o té ohromné kvalitě francouzské nejvyšší soutěže, že takový tým se vlastně díky těm kvótám pro každý národ nebo pro zástupce každého státu, tak pro francouzské týmy je to takové síto, že i Montpellier musel jít přes kvalifikaci do Eurocupu, v němž startují letos znovu dva brněnské týmy, krom Žabin, také Královo pole, které svůj úvodní zápas se hraje zítra ve skupině L proti chorvatskému Dubrovníku, proti Chorvatsku a pro francouzské Montpellier. My se už přestěhujeme za malou chvíli do Prahy na úvodní duel Euroligy. Tohle jsou statistiky, kdy Žabiny možná nakonec trošičku postrádali některé šestky, ale to pouze procentuálně, protože jinak trestné hody 17-17. Nakonec francouzsky o něco lépe doskakovali. Každopádně byl to určitě sveřepý a velmi odhodlaný výkon na úvod Eurocupu proti velmi obtížnému soupeři. Žabiny po ohromném boji a bitvě prohrávají ve svém úvodním letošním vystoupení 87-90. Petersová držela Montpellier a táhla ho se 34 body vítězství.